Ahoj, vítej u dnešního videa. V dnešním videu si představíme, co jsem si objednala v Timu. Timu určitě všichni znáte, momentálně objednává celý svět z Timu. Někdo ho miluje, někdo ho nenávidí. A já mě přistál do mailu e-mail od Timu, jestli bych si nechtěla vybrat nějaký věci a zrecenzovat je. No a protože už delší dobu přemýšlím, že si s Timu něco objednám, hlavně takový ty organizační věci do kuchyně, do koupelny, do ledničky třeba, tak jsem se rozhodla, že tu nabídku přijmu a nechám si poslat nějaký věci dle vlastního výběru do určitý sumy a prostě na to natočím video, co si o tom myslím. Budu se snažit být objektivní a určitě vám vždycky sem dám prostřih toho zboží, kolik to stálo a tak dále. Víte všichni, že Temu je prostě obrovský e-shop, je jich několik takovýchto e-shopů na světě a mně se třeba líbí, že prostě máte tady jakoby free shipping, že nemusíte nic platit, můžete do 90 dní vrátit svoje zboží, což je teda neuvěřitelný 3 měsíce. Mně teda osobně, já jsem měla tracking number, kde prostě jsem mohla sledovat tu zásilku a přišlo to zásilkovnou do Zboxu, což jako pro mě je super, že se to můžu vyzvednout prostě kdy chci. A dokonce, co teda mě překvapilo a co jsem původně nevěděla, je to, že vlastně když si něco koupíte a během 30 dnů se ta cena sníží, tak vlastně můžete zažádat o částečný refund mezi tou cenou, za kterou jste to koupili a mezi tou cenou prostě, za kterou je to teďka. Jako, každých 30 dní se ceny kontrolují, takže se různě updateují a tak dále. Takže jsem, no prostě jsem si řekla, že to zkusím a že prostě něco objednám. Jak říkám, dostala jsem nějaký budget. No a z toho celého e-shopu jsem si teda mohla vybrat naprosto, co jsem chtěla. Tomuhle tomu videu říkám, dám vám tam prostřihy, dám vám tam ty linky na to zboží, co jsem si já objednala. Pokud budete chtít něco z toho, co jsem si objednala, tak vlastně jednu věc, já vám tam hodím kód na obrazovku a s tímhletím kódem jednu věc z těch věcí, co já jsem si pořídila, si můžete pořídit za 20 korun. Jo? Když prostě tohle zboží objednáte, a dáte do vyhledávače v Timu ten kód, tak prostě potom vlastně jednu z těch věcí si můžete koupit za 20 korun. Jak uznáte za vhodný. Jo? Já třeba opravdu, pojďme se podívat na to, já jsem to jakoby rozbalila, ale pojďme si ty věci jednotlivě ukázat, a aby jsme viděli teda, jak to vypadá a jestli to za to stojí. Takže, pojďme na to. A to je toto. Už mám tady kablík, takhle na USBčko dobíjecí. A je to, prosím vás, humidifier, což je zvlhčovač vzduchu. A já vám upřímně řeknu, že si ho vybral můj syn. Prostě jsme spolu dělali tu objednávku a já říkám, tak si něco vyber, když už máme tu možnost. A on si prostě vybral humidifier. Vypadá to takhle. Tady to má takhle jako digitální, nebo takový prostě tlačítka. Tady jako zapojíte to USBčko. No a takhle to otevřete. A tady v podstatě nalijete do toho vodu. Tady máte označení do jaký výšky. A já vám tady dám potom do prostřihu, když jsem to natočila, jak to vypadá, je to krásný. Jde z toho fakt taková pára, ale studená, nevopaříte se. Studená pára a ono to ještě navíc jako mění světla, jo? Takže oranžová, žlutá, růžová, fialová, modrá, zelená. Vypadá to strašně pěkně, fakt. Jako. Tady vám to dám do prostřihu. Takže to je první věc. A musím říct, že jsem z toho jako nadšená. V podstatě je to taková sranda, ale dělá to hrozně pěknou atmosféru. Takže
teď jsem to natočila, tak teď to můžu konečně dát synovi. A jdeme na další produkt. Mám tady takovouhle krabici. Přišlo to teda na dvě zásilky. Den po sobě byly v Zboxu, takže dobrý. No, a co tady máme? Já jsem chtěla nějaký ty organizéry do kuchyně. A přišly mi skleněný jsem chtěla, ne plastový. A přišly mi takovýhle dozičky. Strašně hezký. Mají tam toho kvanta. Já jsem si objednala teda 12 kusů. Takže takhle mám 6 a 6 na sobě. Je to dobře zabalený. Takže doufám, že až je všechny rozbalím, že budou všichni v pořádku. Ono to sklo zase jako není úplně tenký. A tohle to je bambusový víčko. A ještě je tam vlastně taková ta silikonová, jako, jo, aby tam nalezly moly, brouci a tak dále. Takže krásný. Škoda, že nejsou trošku větší, ale já když jsem to objednávala, tak jsem se asi nekoukla na velikost. Takže mě se prostě líbily, že byly skleněný, bylo jich 12 a byly za dobrou cenu. Takže, ale určitě jako... já to nebudu používat jako kořenky, nebo možná si tam nějaký koření dám, ale spíš to mám na takový ty suchý věci, co potřebujete tak jako po ruce pořád a uvidíme něco, nějak to vymyslím. No a k těmhle těm nádherným dozám skleněným přišly i takovýhle samolepky černý. Nebo etikety v podstatě, jo, který si potom na ty skleničky můžete, jejich 12, můžete nalepit. A přišla k tomu i bílá fixa normálně. Já jsem si říkala, co to tady je za bílý brčko, nebo co to... A ona je to fixa. Na ty černé nálepky máte ještě bílou fixu. Takže to se mi jako moc líbilo. A ukážu vám to potom, až si to dám do kuchyně. Podle toho, co si tam do toho dám. Jo, protože kolikrát máte, já třeba kupuju velký pytel rýže, takovej ten 3-kilovej, 5-kilovej, podle toho, který je zrovna v akci, já miluju basmaty rýže, takže kupuju jenom basmaty. A prostě, když mám ten velký pytel, tak já si to jako potřebuju do něčeho odsypat, abych to měla jako při ruce, jo, nebo já nevím, nějakou bylinku třeba, jo, nebo já nevím, červenou čočku, kupujete jednou za čas, prostě nepotřebujete ji každý den, ale chcete to mít někde při ruce v šuplíčku, tak tam se vám tyhle ty dozy krásně vejdou. Takže tohle musím říct, že teda se povedlo. Já to ještě zkusím jako takhle vyndat. A vlastně chci se podívat pod to, jestli jsou všechny stejný. A nebo jestli jsou některý jiný. Protože já vlastně nevím, co jsem si to objednal. Ne, tak jsou všechny stejný. Všech 12 kusů stejná velikost. No. Tak třeba se podělím zase se synem, když bude chtít na něco, nějaký kořenky. Nebo něco tak. Se s ním podělím. No, takže tohle, to, z tohohle to mám velkou radost. A říkám, no, objednám si příště zas, ale objednám si větší. Protože třeba takovou ty velký na špagety, jo, nebo na těstoviny, nebo prostě tam toho máte půl kila, že jo, v tom pytliku, tak to se vám samozřejmě do těchto malých nevejde. Jdeme dál. Další věc. Další krabice. A to se mi strašně líbilo, to jsem prostě chtěla. Protože mě hrozně rozčiluje, když mám v lednici ten vošklivý karton od mlíka. A tohle je prostě boží. Hele, je to teda plastový, ale vypadá to jako karton. Je to strašně pěkný. Víčko musíte tak jako tak odšroubovat, i když některý ty jenom ustřihnu roh u těch mlík, jo, protože tam třeba to víčko není, ne všechny mlíka mají víčka. Ale musím říct, že to je velmi dobře zpracovaný. To víčko jde krásně na to jako utěsnit. A ještě bych tak chtěla... Jo,
Ono je to šroubovací. Já myslím, že se to jenom vycvakne, ale ono je to šroubovací. Takže tudy se tam to mlíko naleje. No, tak to je jistě boží na mlíko. A jako do toho si můžete klidně dát třeba džus, jo? Cokoliv prostě. Nalejte si tam, co chcete. Ocet. Je to úplně jedno. Každopádně já to mám na mlíko. Tak. Další, vzhledem k tomu, že se vlastně blíží Halloween a už všude v krámech máme nejenom Halloween, ale i Vánoce, tak jsem si pořídila nějaké halloweenské věci. A nebo takový ty podzimní, jakoby. A první věc je úplně obyčejná takováhle placka na dveře. Tady to má dvě dírky, je to taková jako překliška nebo něco. Něco mezi... Nevím, taková ta, jak se tomu říká, ne překliška, taková ta lisovaná deska, jo, tenká. A je na tom ale takhle nádherný obraz s těma dýněma. Je tady k tomu takhle šňůrka a pověsíte si to na dveře, já to potom pověsím, protože tam mám ještě letní výzdobu, tak to tam budu pověsit a hodím vám sem fotku, jak to vypadá. Takže to se dekorace na dveře. Pak tady mám další věc s dýma. A to je, myslím, běhoun na stůl. To je umí zase čurbes. No jo, to je běhoun na stůl. A poměrně dlouhý, protože to mám na jídelní stůl. A mně se strašně líbí tam takhle ty dýně. Jako ta světla, mně se nelíbí na stole úplně jaký ty zářivý barvy. Takže vlastně to vypadá takhle. A je to dlouhý, jako. Já vlastně ani nevím, kolik jsem si brala ten rozměr. No a tady to asi nenajdu. Ale zase najdete to v té aplikaci, mají různý designy a mají různý dílky. Můžete mít 130, 160, 200, 230. Jo, jako může, podle toho, jak máte dlouhý stůl. Takže mně se líbil tady ten. Ta látka je taková navoskovaná, taková jako režná trošku. A musím říct, že to je teda velmi kvalitně ušitý. Nelezou z toho žádný nítě. Fakt jako je to dobře zaentlovaný, hezky udělaný. Takže nejdřív to hodím do pračky a pak to hodím na stůl. Další. Povlaky na polštářky. A budu si ještě muset dojet koupit ty vnitřky. Hele. Ta je co? To je krásná. Myslím si, že je to 45 na 45. A... Hele. To je krása. A určitě je to jako nějaký umělej materiál, ale je to neuvěřitelně hebonký, jakože na tváři to nebude štípat nic, je to prostě hrozně hladonký, jemňonký. No a jako mělo by to být, jo, ne, jo, někde na zip. Jo, je to na zip, jo, takže... Paráda. Jde to rozepnout, je to dobrý. No, takže to máme takovouhle jako úplně pohádkovou dýni. A samozřejmě to taky nejdřív vyperu. Pak tady mám ještě jeden. A to je taky taková úplně stejná heboučká látka. A tady máme oranžovou dýni s oranžovýma chryzantémama. A s nějakýma bobulema tady jeřabiny, nebo co to je, s lístečkama. Krása. A zase nějakých 45 na 45. Opět ten krásný, úplně fluffy materiál. Fakt příjemný to je. No, takže to máme oranžovou dýni. A poslední, a to budu muset teda někde fakt sehnat ten vnitřek v těchto rozměrech. Krása, co? A protože my máme tohohle toho ňufa doma, tak prostě... A je to, tentokrát to není takovej ten fluffy materiál, ale je to takovej ten
spíš co je na ten ubrus na stůl, takovýhle jako kanava, to vypadá trošku jako režná látka. Mělo by to opět mít někde zip. Jo, má to zip. A prostě ty tři psy. To je prostě boží. A já mám pocit, jestli to není 30 na 20 na 60 nebo něco takového. Mám to někde pravítko. Někde zahrabaný. No, prostě. To je krásný. No, jdeme dál. Mám tady plavky. No, růžová. Tak, a líbily se mi, že mají takhle ty volánky i kolem nohou, nebo kolem boků vlastně, a i takhle v pase. Já doufám, že mi budou, ale vzala jsem si velikost, myslím, 2XL. No, tady píšou XL. Tak nevím, možná až podle rozměru jsem šla, nevím. Každopádně doufám, že se do toho jdu. Růžový, krásný. A k tomu je podprsenka, která má takhle vevnitř tu síťku, v které jsou takový ty kulatý vycpávky, můžete je vyndat. A pro mě je to hlavně důležitý, že já si tam můžu strčit tu vycpávku, myslím tu protézu. No a má to odepínací ramínka, můžete to tady vyvlíknout. A nebo prostě si to dáte takhle za krk. A pak vlastně si to zavážete. Zavážete na zádech podle potřeby. Takže za mě tohle super. Jsem zvědavá, jak to bude vypadat s tou protézou, ale doufám, že dobře a hlavně ta barva je krásná. Vzhledem tomu, že za 2 měsíce se budu válet u moře. Tak se těším. Tak. Takže to by byly plavky. Jdeme dál. Je to takováhle dlouhá v podstatě štětka. Jako jsou štětky na lahve, ale tohle to není na lahve, i když určitě by se to tím taky dalo mít, ale je to moc úzký. Ale je to na odpady. A já to hrozně chci zkusit. Že to má jako vytáhnout, takhle když máte ten sifon vlastně, jo, kam teče voda, takže potom takhle do toho jako strkáte ten tu štětku a tím taháte, motáte a taháte třeba vlasy, jo, nebo bordel. Tak na to jsem fakt zvědavá, salt, jo, prtnic a fakt jako, no, jsem na to zvědavá. Jestli to bude fungovat, objednám znova. Jdeme dál. Co jsem chtěla vyzkoušet a vůbec nevím, jestli budu mít odvahu to vyzkoušet. Bych si neutopila můj nový telefon. Ale mám tady tohleto pouzdro na mobil, nepromokavý. Takhle klasicky prostě s nějaký svařený jako slída. A jak tohle to funguje? Jo. Open, close. Takhle se to povolí. Jo. A takhle se tam dá ten telefon. A pak se to takhle jako zase do sebe. Jo, a se to takhle zamkne. A ono totiž, ten igelit vede až pod to fialový, takže by tam vlastně nemusela vůbec ta vlhkost jako... Akorát nevím, na co je. Tady jsou ta, tady je taková jako plastová ta s ťuflíkama. Tyčinka s ťuflíkama. A
Ta nevím teda, na co je. No, je tady k tomu ještě šňůrka. Na krk. Jo. Zase, je to, mají to v několika barvách, podle toho je prostě, buď je vám to jedno, nebo se prostě vyberete barvu, jakou chcete, těch barev je asi 10, takže to já mám ráda fialovou, že? Nechty. No a asi bych to jako úplně se s tím nekoupala, protože to je blbost, že jo. Každopádně by to mělo být odolný teda vůči vlhkosti vůči, jo, takže když prostě jste třeba někde u bazénu a chcete fotit u bazénu, tak asi se to dá do toho, aby prostě jste si to potom mohli položit vedle toho bazénu a nemuseli kvůli tomu vylizat z vody, dávat si to na lehátko nebo do kabelky. Takže vyzkoušíme a uvidíme. A jdeme dál. Tak, pak jsem si zkusila. Pak jsem ještě přemýšlela, jako co teda, ještě mi zbýval nějaký budget a říkala jsem si, no tak co já teda ještě jako vyberu. No a tak jsem šla do oddělení jako cestovní věci, kabelky a tak dále. A vybrala jsem si tam takovouhle taštičku. Tady ta dírka jsem sledovala jako na co je a ta je tam, abyste si mohli prostrčit eventuálně drát se sluchátkama, jo. Pokud nemáte AirPody nebo tak. Takže je k tomu takhle strep, dá se nastavovat v dílce, takže ho můžete mít jako crossbody. A v podstatě jako telefon, já mám velký telefon a krásně se tam vejde. Takže tam je jedna kapsa na telefon, druhá kapsa, třeba na peněženku nebo na peníze, kartu, pas, jo. A pak je tady ještě jako malá kapsička vepředu, třeba na drobný, nebo nevím, na cokoliv. Tam můžete dát kapesníček, nebo tampon, jo, nebo prostě, co potřebujete. A pak je tady ještě jako boční kapsička. Jo. Takže jako vejde se tam toho dost. Je to jako, hele, je to takový špstáček. Jo. A zase mají to ve strašně moc barvách, takže si vyberete. Ale myslím si, že takhle jako na to, třeba do letadla, jo, abych prostě, protože budu mít příruční kufr, velký kufr dole, příruční kufr nahoře a ještě prostě, když budu sedět 12 hodin v letadle, tak prostě chci, abych měla pás, peníze, telefon, všechno u sebe. Jo, takže proto jsem si vlastně objednala takovouhle taštičku. Další věc, kterou jsem si objednala, a vůbec jsem nevěděla, co od toho mám čekat, je takováhle zelená krokodýlí kabelčička. Je malinká, ale přesně vám vlastně takhle jakoby jde pod rameno, jo. A v podstatě se do toho vejde všechno, co potřebuje. Všechno, co potřebujete. Já to tady musím se nastavit. A má to takovýhle zlatý zapínátko, zip funguje, vevnitř je to prostě jenom černá, jakoby taková semišová látka, taková jako měkoučka, jo. A prostě pásek. Není to crossbody, je to taková ta kabelčička do ručičky přes rameno, takhle, abyste si ji připlácli a nebáli se o věci vevnitř. A já totiž letos jsem jako posedla zelenou, nevím proč, ale prostě strašně se mi líbí zelená, zelený šaty, zelený. Mám právě i jedny zelený šaty, ke kterým jsem si tu kabelku vlastně objednala. Mám zelený svetr, rolák, mám, co mám ještě? No to je jedno, ale každopádně se hodí i třeba k béžový, že jo, nebo k černý, nebo k čemu všemu. No, prostě k neutrálním barvám, k bílý samozřejmě. Takže jako, hele, není to jako, vypadá to jako krokodýl, samozřejmě není, je to polyuretan, ale jako kabelčička za pár korun, příjemná, rozhodně ji unosím. A poslední věc je větší taška a jsem překvapená, protože rozhodně je to taška, kterou člověk unosí, jo. Samozřejmě, jako na těch fotkách a třeba takhle na té kameře to vypadá
bych řekla, luxusněji, než to je. Zase opět, je to samozřejmě polyuretan, nebo jakoby umělá kůže. Ale pozor, tady už máme crossbody, jo. Crossbodíčko. A teďka, mně se líbila jakoby skladba těch barev, jo, že je prostě béžovoučka a s hnědou a já teďka prostě nějak ujíždím na ty podzimní barvy. Hnědá, béžová, zelená, oranžová. No, takže proto jsem si ji koupila. Tady se zadu má zip, kapsu. Má i nožičky. Já vám dám zblízka takhle, jak vypadá ta taková kytička, jakoby. A zepředu má tady takhle kování ozdobný, má tady i takhle, jakoby, cedulku, kam si můžete dát, třeba přilepit, nevím, telefonní číslo nebo prostě jmenovku. A potom teda ji takhle rozepnete. A krásně se dá otevřít, jo. Ten zip pokračuje prostě až takhle za tu kabelku, takže vlastně ji můžete pořádně otevřít, jo? Že nejste limitovaný nějakou jakože šířkou, ale fakt to můžete pořádně otevřít. Vlastně tady z boku máte ty klipsny na ten crossbodák. A ta kabelka je fakt široká, takže se tam toho vejde. Tady máte vevnitř kapsičku ještě na zip a pak tady máte veprostřed ještě kapsičku, kam si třeba zavřete nějaký, já nevím, můžete si tam dát šperk třeba, sundat, když vám je třeba nepohodlný v letadle, nebo si tam dáte něco jako třeba hotovost si tam zavřete a pak tu kabelku ještě jednou zavřete, abyste prostě měli zabezpečený ty své věci. Takže jako, hele, fakt pěkná kabelka, musím říct. Musím říct, až se narovnají ty, až se vyvěsí to, to poutko, protože teďka je samozřejmě zmuchlaný z toho balení, tak rozhodně jako pěkná kabelka. No, taková jako, že se nebojíte jí prostě odrbat, zničit, odnosit a pak se jí zbavit a koupit si novou. Takže já vám tady, jsem vám dala ty prostřihy, dole pod videem máte ještě jednou ten kód, podle kterého si teda jednu věc můžete pořídit za 20 korun, potom tam budete mít, když si vlastně tu aplikaci stáhnete, dostanete voucher na, na takový ty kuponky v hodnotě 2 500, takže určitě se to vyplatí. Pokud se vám z toho něco líbí, jo, pokud samozřejmě nemusíte ani jako kupovat to, co jsem si koupila já, prostě si koupíte to, co vy chcete, ale musím říct, že ty skleničky do té kuchyně jsou fakt jako super, takže rozhodně přikoupím. Určitě tam mají hrozně pěkný takový ty organizéry na kosmetiku, takže ty bych taky chtěla zkusit. Pak tam mají třeba hrozně pěkný i letní šaty, jo? Nebo uvidím, jak budu spokojená třeba s těma plavkama, ale jako ty jsou krásný prostě, jo? Tak uvidíme, no, jak to bude velikostně a nevím, mají tam i třeba hezký pantoflíčky, jo? Takže uvidíme, jak to bude vypadat do budoucna. Každopádně všechno máte teda dole. Já vám moc děkuju za sledování. Schválně mi řekněte, jestli jste mu něco objednávali, jestli třeba mě, doporučte mi něco, co si mám v tému objednat. Protože to je moje první objednávka, já jsem doteďka nic neobjednala, ale pořád si tak jako procházím tou aplikací a házím si jako věci do košičku. Tak by mě zajímalo, co třeba vy nakupujete v tému a s čím jste spokojený. A já se budu těšit na další video. Mějte se krásně. Ahoj.